Vítejte u sledování prvního expresu roku 2021. Sice jsme na trati, kde teda už nic jako nemá jezdit, ale náš expres tudy projíždí i přes absenci trakčního vedení. Začátek ledna je tradičním termínem pro změny jízdních řádů MHD. Ty nejvýznamnější se letos odehrály v oblasti Kbel, Vinoře a Satalic. Místo linky 302 vyjela po území Prahy nová midibusová linka 159. 302 byla mezi Vinoří a Letňany napříjmena a zkrácena právě do Letňan. Další změny doznala linka 186, která byla odkloněna z Hloubětína na Černý most a vybrané spoje pokračují ze Satalic do Vinoře, kde se přečíslují na upravenou linku 396. Zároveň byla přetrasována 953, která jezdí ze Satalic nově na Lehovec a v původní trase jezdí místo ní linka 916. Z dalších změn můžeme jmenovat třeba změnu dopravce na lince 103, kde místo dopravního podniku jezdí ČSAD Střední Čechy. A dále třeba zkrácení linky 209 o úsek Letňany OC Čakovice. Dopravní podnik a hlavní město Praha pořídí nové vozy pro lanovou dráhu na Petřín a zároveň celou dráhu zmodernizuje. Od poslední velké opravy lanovky uběhlo již 35 let a tak se stávající infrastruktura pomalu blíží ke hranici životnosti. Letos má být dle plánu vypsána designová soutěž na podobu vozu, ty tak budou nejen nové a účelné, ale také snad budou dobře vypadat. Ačkoliv asi všichni víme, jak dopadávaly podobné pokusy města doteď. Kompletně hotové by měly být nové vozy a nová trať v roce 2023 a sloužit by měly minimálně 30 let. V poslední době se opět rozvířila diskuze o vzniku vysokorychlostních tratí na území Česka. A tentokrát jsme v ní mohli spatřit i nějaký ten pokrok. Se společnostmi Sudo Praha, Aegis Rail a Mott MacDonald byla podepsána smlouva o zpracování dokumentace do procesu EIA a pro územní rozhodnutí na úsek Běchovice Poříčany. Známe už i podobu terminálu Praha Východ, která vzešla z architektonické soutěže, již vyhrálo sdružení firmy Metroprojekt a architektů Jiřího Opočenského a Štěpána Valoucha. Poslední posun pak nastal v přípravě rychlodráhy z Prahy do Litoměřic, když centrální komise schválila studii proveditelnosti vypracovanou společnostmi CEDOP a Aegis Rail. Vysokorychlostním tratím na našem území je teď zase o něco blíž. Vozům řady 810 je dnes okolo 45 let a regionovám okolo 15 let. České dráhy se tak začaly zajímat o něco, co by je mohlo nahradit. Chtějí však pořídit hybridní vozy, které budou jezdit buď odběrem proudu z vedení, či na baterii. Do tržních konzultací na nové hybridní vozy zhruba pro 50 sedících se přihlásilo celkem 11 firm. Hlavní požadavky jsou dojezd minimálně 80 km a nízkopodlažnost. Dráhy mají v plánu nakoupit až 200 takovýchto strojů. Zajímavé pro České dráhy by mohlo být i vozidlo vyvíjené ve Velké Británii. Jedná se o vůz budovaný konsorciem firm Revolution VLR, které všechny své předchůdce převyšuje svojí nízkou hmotností a tím pádem i nižšími provozními náklady a menším opotřebením infrastruktury. Vozidlo je do jisté míry velmi podobné dnešním 810. Je dlouhé 18 metrů, má kapacitu 56 sedících a 64 stojících cestujících a slouží zejména pro méně vytížené tratě. Na rozdíl od řady 810 je ovšem nízkopodlažní a dokáže kombinovat dieselový a bateriový pohon. V současné chvíli probíhá finální montáž prvního prototypu tohoto vozu, jeho testování by pak mělo začít za pár týdnů. Na otázku, kde je sakra moje tramvaj, už konečně naleznete odpověď. Dopravní podnik totiž začal těsně před koncem roku poskytovat údaje o poloze právě i u tramvají. Není to ovšem dokonalé. Tramvaje se totiž nelokalizují pomocí GPS, ale podle vyhlášené zastávky či podle průjezdu okolo čidla v některých zastávkách. Kromě toho v mapě stále chybí vlaky, metro či lanovka. Na otevření prodloužené části podchodů z hlavního nádrží na Žižkovci ještě budeme muset chvilku počkat. Ovšem pomocí výtahu se tam legálně a bezpečně dostaneme už teď. Před týdnem byla na 7. nástupiště a za východním koncem nádrží pro veřejnost otevřena dvojice výtahu, kterými se pro cestující konečně oficiálně propojilo největší nádraží v zemi s Prahou 3. Je to cesta delší, komplikovanější, myslet si o ní můžeme své, ale z nedalekého služebního přechodu tím cestující pravděpodobně nezmizí. Na železnici a v autobusové přepravě došlo k velkému úbytku počtu cestujících, a to i v poměrně opatřeními chudých letních měsících. Ve vlacích ubylo oproti jiným letům až 20% cestujících a u autobusů je to kolem 15%. Vyplývá to z dat, které zveřejnilo ministerstvo dopravy. Autobusy ve třetím čtvrtletí převezly přes 66 milionů cestujících, vlaky pak necelých 40 milionů. Nejhůře ale dopadla letecká doprava, tam se pokles dostal na úroveň konce minulého století. Už o víkendu začne jediná současná výrazná výluka. Tramvaje ani autobusy od 15. ledna do 31. ledna neprojedou podjezdem u Zahradního města.
Všechny spoje linky 22 budou ukončeny ve Starých Strašnicích a linka 26 se bude otáčet na Kubánském náměstí. Autobusy číslo 138 a 177 pojedou sousedním podjezdem u zastávky Radošovická. Linky 101 a 175 budou rozděleny každá na dvě linky. Jednu jezdící severně od podjezdu a druhou jižně. A 195 bude končit už na Skalce. A další výluky si nově můžete zjistit i v stanicích Hůrka, Lužiny nebo náměstí Míru. Nově je tam totiž pokrytí mobilním signálem. To je z tohoto expresu všechno. Já vám moc děkuju, že jste si nás opět zapnuli a samozřejmě sledujte nás i na sociálních sítích. A do nového roku vám přeju a tím prosvištíte jako tramvaje v Nádražní ulici. Čusbus Petrobus.